Vážený pane ministře financí, drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havloidní degeneráti. Promiňte, pane prezidente, ale dnes nebudu mluvit k vám, ale k panu Babišovi. A vy byste měl také. Máte totiž mnoho společného. Andrejko, raději bych vás oslovoval pane premiére, protože tím vy ve skutečnosti jste a ne ten sral bodka. Takže Andrejko, především bych chtěl říct, že vůbec nevěřím tomu, že jste byl agentem STB. Vždyť dva agenti STB odpřísáhli, že jste nebyl. Ten jeden dokonce říkal, že ten agent se ve skutečnosti jmenoval Bureš a byl o 30 let mladší. Ale upřímně, i kdybyste agentem byl, je mi to úplně jedno. Každá země má svoje agenty. I socialistické Československo mělo svoje agenty. Tak co? Co je na tom špatného? Socialistické Československo, to je asi ten důvod, proč jsem si vás zamiloval. Víte, strašně se mi líbí váš nádherný jazyk. Ta lahodná směsice češtiny a slovenštiny mě vrací do dětství. Na Nový rok, kdy jsme poslouchali soudruha prezidenta Husáka, jak nám přeje všechno nejlepší do nového roku a gratuluje nám k našim úspěchům a co jsme všechno dokázali. Možná, že byste si mohl z pana prezidenta Husáka vzít příklad ještě v jedné věci, mluvit trošku nižším tónem hlasu. Víte, přece jenom by to znělo mužněji a občas jak tak vykviknete, promiňte, že to říkám, tak se vás docela leknu. Ale to nic, to je maličkost. Líbí se mi, jak nemáte rád parlament. Už ani nevím, který evropský politik už ve 30. letech řekl, že parlament je žvanírna. Myslím, Masaryk nebo tak někdo. Obdivuju vás, že jste i v tom takzvaném demokratickém kapitalismu dokázal uspět, dokonce ho porazit vlastními zbraněmi. Kdyby vaši kritici, třeba ten Křikloud, no, Kalousek, byli aspoň z jedné setiny tak pracovití, jako jste vy, tak by byli milionáři. To je prostá matematika. Já bohužel pracovitý nejsem. Každý máme něco. Mně se stýská po těch krásných časech, kdy mlíko bylo za dvě kačky a pivo za dvě padé a každý měl práci, ve které se až tak nepředřel. Tahle ta takzvaná svoboda, no, to není pro každého. No, možná, že za Husáka byla demokracie větší než dnes. Třeba k volbám chodilo i 102%. Myslím si, že vy a pan prezident pracujete na stejné věci. Jenom každý z jiné strany. Pan prezident, ten nás obratně odtahuje od NATO a od EU a vrací nás zpátky k našim spojencům. K Rusku a k Číně. Vy porážíte kapitalismus jeho vlastními zbraněmi, penězi. Proč dělat revoluci, když si můžete všechno koupit? Koupíte si podniky, koupíte si noviny, koupíte si úspěch ve volbách, koupíte si ty nejlepší poradce. Váš plán je geniální, moc se mi líbí to s těmi registračními pokladnami, vlastně díky těm pokladnám dostanete informace o konkurenci a můžete ji krásně zlikvidovat. Věřím, že všechny tyhle ty kroky povedou k tomu, že se všichni setkáme tam, kam patříme a po čem se nám stýská. Že zase obnovíte ten krásný československý socialistický Agrofert. Já vám rozumím. Pane Babiši.